Ahoj běžci a běžkyně, nechcete v prosinci řešit jenom zkoušky a zápočty? Tak přidejte se do naší adventní výzvy a pojďte si s námi zaběhat. Zaregistruj se na webovkách adventniběhání.cz a přidej se do našeho běžeckého klubu na Stravě. Celý měsíc prosinec budeme pořádat společné výběhy. Vzájemně se podporovat, tak ať něco nezmeškáš. Zaregistruj se přes formulář v popisku a získáš tuhletu svítilnu, díky který si po setmění v arboretu posvítíš pod nohy. No a po doběhnutí si tady na fakultě dáme všichni i s lidma z BDO něco dobrýho na zub a trochu svařáku. Ať už se rozhodneš běhat celý advent, anebo se jenom chceš potkat s lidma z BDO, při 3. prosince od 5 hodin do arboreta. Pro každého z vás, kdo se rozhodne zúčastnit adventní výzvy, máme připravenou takovou čelinku. Já běžím. Tak jo, už všechno víte, tak neváhej a poběž se mnou.